Vítejte u Opilcova rána, opět se vám hlásí Marek a Tomáš. Ahoj. A máme pro vás rovnou velkou novinu. Opilcovo ráno už není panic. Poprvé v historii našeho pořadu to tady děláme s holkou. Ahoj. Ivanko, jaké to je připravit někoho o panictví a rovnou takhle ve třech? Nic zvláštního to nebylo, já to ve třech dělám běžně. Proč to děláš na něj, ale na mě? Vypasadně se hádat. No a taky bychom neměli zapomenout na to, že toto je začátek druhé série. Která lepší než ta první už vlastně být nemůže. Protože ta byla dokonalá. Ono vlastně nic dokonalejšího nic být nemůže. My teď můžeme být už jenom horší. Což vlastně není úplně dobrý úvod nové série. Tak pojďme na zprávy. Na mezinárodní konferenci lidí trpících samomluvou se strhla vášnivá debata, přestože ani jeden z delegátů neopustil svůj domov. Členové Ligy proti ochraně zvířat slavnostně otevřeli novou síť restaurací, která bude servírovat pokrmy výhradně z kriticky ohrožených druhů. Návštěvníci se mohou těšit na speciality jako tulení čumáčky, pandí oháňky a slavíčí jazyčky nadívané velrybými ploutvemi. Bylo zjištěno, že kdo jinému jámu bagr, sám do ní krumpáč. Ruská babička, která se proslavila zabítím vlka sekerou, dnes tragicky zemřela při pokusu o policijní rekonstrukci tohoto případu. Z domova. Každoroční závod v orientačním běhu, který pořádal Domov důchodců v Balenovicích, skončil fiaskem, když se do cíle dostala sotva pětina chovanců. Na to, jak se s touto situací vyrovnali, jsme se zeptali ředitelky domova Petry Kruté. Je to opravdu politováníhodná situace, nicméně už jsme přijali jistá opatření, aby se to nikdy neopakovalo. V příštích ročnících orientačního běhu budeme našim sportovcům věšet na krk zvonečky a do budoucna uvažujeme i o jejich očipování. Zároveň žádáme všechny, kteří zahlédnou, jak se kolem jejich obydlí potuluje neoznačený důchodce, ať nás někdo kontaktuje. Ze světa. Červená již nepatří mezi barvy. Na podnět daltoniků bude vyškrtnutá ze seznamu barev, jelikož prý utlačuje jejich práva. Akcionáři Červeného kříže propadají panice. Sport. Tuto středu se na Dřevnici uskutečnil závod ponorek, který opět nikdo neviděl. O skvělou atmosféru se postarali oba fanoušci a náhodný rybář, jejichž nadšené fandění doléhalo až k protějšímu břehu. A nyní týdenní alkoholová předpověď. Příští týden můžeme ve většině hospod očekávat 10 stupňů, pro fančmekry i lahvových 12. Tyto hodnoty se udrží po celý den i přes noc. Navzdory zimě se bude zelenat a místy se může objevit i borovička. Pánové by se měli vyvarovat teplé fronty směřující od flipu. Tak, to byly zprávy. A u zprávy ještě zůstaneme, i když u jedné trošičku starší. Určitě jste slyšeli takovou věc, že olympijské hry, nebo jinak řečeno hokej z olympijských her, bude přenášet TV Nova. Což znamená i komentátoři z TV Nova. Víme, jak to dopadlo posledně. Prosím, ukázku. Nahodíme puk k Tagnatovi, ale ta přihrávka Petra Sýkory byla za červenou čarou, takže nedá se nic dělat, je to postavení, je to nedovolené přes všechny čáry, icing, takže puk jde před hniličku. Ivčo, máš ráda hokej? Já miluji hokej. Já miluji hokej a můj nejoblíbenější hokejista je Messi. Oni mají takový velký, dlouhý hokejky. Aha, takže vidím, že bys na nově mohla dělat taky. A my jsme si teda s Tomem připravili takovou věždbu. No, jak by to mohlo vypadat teď, že jo? Jak to bude vypadat asi na tom olympijském turnaji? Ano, vítejte na krásném zápase, který se hraje na ledě s různými dřívky. Vítá vás legendární moderátorské duo Televize Nova, Václav Tatlbach a Viktor Poulíček. A už je tady úvodní, tam se nehází mincí, už se prostě hraje. Ano, a český hráč nahrává dalšímu českému hráči. Počkej, ona už je druhá třetina. Ano, a teď to byla velká chyba rozhodčího. Ano, to jsem viděl naprosto přesně, neodpískal jasnou ruku. Hráč s číslem 69, nějaký Jagger, nebo co to je? Naprosto jistě chytl hokejový míč do své rukavice a hodil si ho na svůj klacek. Ale teď jsme viděli i krásnou šanci a ten velký pán, co stojí u té železné věci,
Trefili se prostě do něj, Bylo to napínavé. Ano, jmenuje se, tady čtu, mám to tady napsáno, jmenuje se G. Olman. Ano, ano, přihrávka, další přihrávka. Teď to byla přihrávka dozadu, to bylo velmi mazané. Teď přihrávka, ale teď mu to vzal ten, neber mu ten. No, tak teď má protější tým. Hele, vidíš, tam je tu u 16, jak tam čeká. No. Teď trošku nerozumím, proč čeští hráči nenahráli svému spoluhráči Kruhovaném dresu. Jsme rádi, že organizátoři olympijských her vlastně zpestřují každé hokejové utkání takovým mini závodem, kdy na led vyjedou takové dvě velké auta a závodí tam spolu. My si musíme rozloučit. Ivča řekla, že se jí nelíbí naše tradiční slovo, kterým se loučíme. A říkala, že ho nikdy neřekne. Řekni to, chci to slyšet. Řekni to. Dělej. Děkuji za poslušnost. Dámy a pánové, tohle bylo Opilcovo ráno 2. První díl. Snad se vám líbil, těšíme se na vás zase příští týden a mějte se.